tomto videu stručně popíšu dějiny Ukrajiny od prvních kultur doby bronzové až do současné války. Ukrajina byla skutečně důležitou částí planety, ještě dříve než se historie vůbec začala zaznamenávat. Je možné, že na území současné Ukrajiny vznikl indoevropský jazyk, který byl poté roznesen kulturami příbuznými na jámovou kulturu, která vznikla v 3. tisíciletí před Kristem. Žádná národní populace nevylezla jenom tak ze země, a proto je logické považovat starověké Skýty za předky dnešních Ukrajinců. Skýtská kultura je datována od 9. století před Kristem do 3. století po Kristu. Skýtové byli tvrdí nomádští nájezdníci, jejichž kulturní vliv dosahoval až do dnešního Mongolska. V 3. století byli poraženi Huny a jejich moc upadala. Nakonec byli úplně pohlceni Slovany a vzniklo tak něco nového. V 9. století do Ruska přijel Rurik, vikingský varják, který začal Slovanům vládnout. Za hlavní město byl ustanoven Kyjev. Od toho se tento stát nazývá Kyjevskou Rusí. Nicméně se jednalo o státního předka jak Ukrajinců, tak Rusů i Bělorusů. Kyjevská Rus byla prosperujícím státem, dokud se ve 13. století nerozpadla z důvodu nejednotnosti Rurikovské dynastie a invaze Mongolů. Kvůli tomu se stalo, že se kdysi Velká říše rozpadla na menší sátečky, kde ale stále vládli Rurikovci. V případě Ukrajiny se jednalo o Haličsko-Volyňské království, zatímco v případě Ruska o Moskevské knížectví. Toto několik staletí dlouhé odloučení Rusů a Ukrajinců vedlo k mnohým kulturním i jazykovým odlišnostem. Velká část Ukrajiny se poté stala součástí Polsko-Litevska. Rusko se v 17. století nacházelo v krizi, nazývané doba smutu. Jelikož vládnoucí Rurikovská dynastie vymřela a na trůn se začali přihlašovat náhodní šlechtici. Dokonce i Polsko vyslalo vlastního zájemce o trůn. Když byl zavražděn ruskou šlechtou, tak Polsko-Litevsko zahájilo invazi ruského cárství. A podařilo se i vyplenit Moskvu, roku 1610. Na trůnu se nakonec udržel rod Romanovců, který s Polskem uzavřel mír a začala rekonstrukce ruského cárství. Do konce století bude Rusko novou velmocí, která rozšíří svoje hranice do Sibiře a nakonec si vezme i většinu Polsko-Litevska. K čemuž přispěje i povstání záporožských kozáků, kteří jsou považováni za původ moderní ukrajinské kultury. Kozáci bojovali za autonomii proti Polsko-Litevsku, nakonec se ale stali vazaly Ruska a Ukrajina byla na příští 3 staletí součástí ruského cárství. Rusko označovalo Ukrajince za malorusy, jelikož nechtělo separatismus, naopak se snažilo propagovat myšlenku panslavismu, což vedlo k tomu, že ukrajinský jazyk byl ve své psané formě v podstatě zakázán. A tak se stalo, že jedna část společnosti utekla na západ, kde formovala myšlenku ukrajinského státu, zatímco ta druhá část se stala rusifikována. Kozáci taktéž znovu vedli povstání, tentokrát již proti Rusku, nakonec ale byla povstání potlačena. Šance pro vytvoření nezávislé Ukrajiny přišla v posledním roce první světové války, kdy se Rusko ocitlo v revolučním chaosu a nakonec i občanské válce. Německo zabíralo jedno území za druhém, jelikož ruská armáda byla téměř neexistující. Bolševická vláda musela podepsat s centrálními mocnostmi Brest-Litevský mír, v němž se vzala i území Ukrajiny. Půl roku tak Ukrajina existovala jako vazal, který musel Německu posílat svoje obilí. Když kvóty nebyly dodrženy, tak si němečtí vojáci obilí vzali násilím. 11. listopadu 1918 došlo ke kapitulaci centrálních mocností a součástí míru bylo i opuštění okupovaných území. Ukrajina se tak skutečně stala nezávislou, jenže tu stále bylo bolševické Rusko, které sice bylo stále v občanské válce, ale příležitost získání ztraceného území si nemohli nechat ujít. Díky větší míře organizovanosti a zkušeností se Rudé armádě podařilo dobýt Ukrajinu a vypadalo to, že by mohlo padnout i Polsko. V bitvě o Varšavu, také známé jako zázrak na Visle, se situace otočila, když se do obklíčení dostalo kolem 100 000 rudoarmějců. Poté Polsko zabralo část území zpět, dokud nedošlo k míru, kdy si Polsko a Rusko rozdělilo Ukrajinu. Nejzápadnější část se stala Polskem, zatímco zbytek se stal Ukrajinskou sovětskou republikou, která byla jednou z republik Sovětského svazu. V 30. letech Ukrajinou otřásl hladomor, způsobený neefektivní socialistickou centrálně řízenou ekonomikou, která rolníky vyhnala do továren, zatímco znárodnila zbývající obilí. Výsledek 3 až 5 milionů mrtvých, z toho 2 až 4 miliony jen na Ukrajině. Jedná se o hrubé odhady a počet obětí mohl být ještě vyšší. Začátek druhé světové války pro ukrajinskou správu avšak znamenal růst o nové území,
jelikož díky paktu Molotov-Ribbentrop bylo Polsko rozděleno mezi Sověty a Němce. Druhá šance pro ukrajinskou nezávislost přišla díky invazi Německa, jenže vyhlášení nezávislosti se nedočkali, jelikož německá garnitura považovala Ukrajince za úplný odpad, který je potřeba využít k vlastnímu zisku. Za ukrajinskou nezávislost tak v podstatě bojovala organizace ukrajinských nacionalistů a ukrajinská povstalecká armáda, zkráceně banderovci, kteří bojovali jak proti Sovětům, tak proti Němcům. Kromě toho také vraždili neukrajinské obyvatelstvo. Odhaduje se, že příslušníci UPA mezi lety 1943 až 1945 povraždili 100 000 civilistů. Odboj proti Sovětům vedli až do 50. let, než byli úplně potlačeni. Konec druhé světové války i přes všechno strádání přinesl ukrajinské SR další územní zisk. Od nás získala Zakarpatí a ještě kus území od Rumunska. V roce 1954 byl k ukrajinské SR připojen ještě Krym z ekonomicko-správních důvodů. Ukrajina tak byla součástí Sovětského svazu na dalších 50 let až do 24. srpna 1991. Přeměnění ukrajinské řízené ekonomiky na volný trh, stejně jako v dalších postsocialistických zemích, způsobilo, že velké množství prostředků se přesunulo do kruhu vlivných lidí, často bývalých komunistů, tedy tzv. Oligarchů. Oligarchové mají vliv na ekonomiku i politiku, podplácení, vraždy a tak dále. Zkráceně se tomu říká korupce. V roce 2013 byl prezident oligarcha Viktor Janukovič, který se snažil orientovat Ukrajinu na Rusko, svržen, takzvané revoluci důstojnosti. A za nového prezidenta byl zvolen další oligarcha Petro Porošenko. Následovalo povstání ruskojazyčného obyvatelstva v jihovýchodní části země, pravděpodobně podporované ruskými speciálními jednotkami, a invazí a následnou anexí Krymu Ruskou federací v roce 2014. Boje víceméně utichly v roce 2015 díky Minské smlouvě. V roce 2019 byl za nového prezidenta zvolen Zelenský. Další pokračování je stále probíhající válka od roku 2022.